Dobrý den, jmenuji se Miroslav Pospíšil a moje role na projektu Resident Garden byla pozice hlavního architekta. Tak zadáním byl projekt vlastně dvoubytových domů a když jsme se zamysleli nad koncepcí, tak velmi silným vodítkem bylo, že okružní ulice, na které se stavba nachází, je rozhraním mezi klasickou sídlištní zástavbou obytných bloků a mezi výstavbou rodinných domů, což je na ulici Družstevní. Tak jsme se vlastně pokusili na rozhraní těchto dvou odlišných světů navrhnout objekt, který by spojoval obě tyto lokality, takže vlastně vznikly objekty, které vlastně v prvních dvou podlažích, nebo třech podlažích jsou klasickým obytným blokem, ale na střeše toho domu jsou vlastně rodinné domy.